Takže ten motor 2.8 M52 za 15 tisíc. Jsem tady v klidu takhle šlahnul. Jo. Jo, ten motor je tam jenom takhle položený vlastně na nápravnici. Vůbec to nebylo těžký to tam dát, jenom jsem si ho zvihl, šlahnul tam, zapojil tam dvě hadice benzínový, zapojil tady elektriku a dal tam vlastně jednotku s vyplým EVS. Tady jsem teda proklemoval dráty na EVS, jo, tady ty dva tlusté dráty jsem prospojoval, no a nestartovalo to. Já jsem to teda tady natáhl dovnitř, ať si to tady můžeme v klidu vysvětlit. Každopádně teda ten motor mi nestartoval prostě z třeba pěti různých důvodů. Ten motor jsem bral z automatu, jo, z auta 2.8 automat. A já jsem úplně nevěděl prostě, jestli to bude fungovat a tak, ale bylo mi řečeno, že by to fungovat mělo. No a teď si teda tady vysvětlíme vlastně, co prostě obnáší přestavba na šestiválec u E46, komplet všecko. No, teďka tady začíná ta část videa, kde si to vysvětlíme. Kabeláž na E46 motorová se dělí vlastně na dvě, respektive tři, respektive čtyři části. Jo, takže máte klasickou motorovou kabeláž, to je tady tohle, co jde ke všem čidlům. Potom se to tady ještě rozděluje a zvlášť jsou tady vstřiky, myslím, vstřikovací lišta je zvlášť oddělitelná a zvlášť ještě odsud jde vlastně plusový kábel na baterku, nebo ne na baterku, ale na tohle, jo, tady prostě, no na baterku, a ještě uvnitř tohodle jde vlastně tady cívkovej kábel. Tady když to rozděláte, tak uvnitř jde cívkový kábel. Ale pozor, tohle není všechno, co vy potřebujete. Vy potřebujete zároveň ještě kabeláž na lambda sondy. Protože čtyřválec má jednu lambda sondu, tohle má lambda sondy dvě. No a ta kabeláž na lambda sondy, to je tady tohle. V rozkrese u BMW se to jmenuje kabeláž převodovky, protože zároveň tam vede i čidlo jako na zpátečku v téhle kabeláži. A pozor, jo, vy když si berete ten motor, tak vy potřebujete toto, tuto část toho šestiválce, a tahle část, to není jenom, že někde odepnete, ale to je prostě tady úplně dole, brutálně pod těma reláckama. Takže tohle vy z toho musíte vyškubnout. Tohle není ono. Tohle z toho auta musíte vyškubnout, abyste to mohli použít. Já to mám tady teda, bych vám to ukázal pěkně, tak vlastně mám ještě jednu tady. To je myslím tahle, no. Tak, to je ono. Tohle vy potřebujete. Šestiválcový. A pozor, jo. Já jsem to samozřejmě neměl, takže jsem psal tomu borcovi, jakože to od něj koupím, ještě si tam stavím a tak. Jenže potom mi došlo, že to je automat, to jeho auto. A já potřebuju manuál. No, takže tady z toho motoru, co jsem tady měl, M54, jsem vzal tuhle kabeláž, protože k tomuhle motoru jsem to měl. Všechno v pořádku, všechno tady sedí, toto jedno s druhým, může být, ale problém nastává zde. Tady tohle u M54 má takový placatý konektůrky a jsou tam tři káble. A když se podíváme tady na to auto, tak tenhle konektůrek je tady kulatý. Jo, kulatý a jsou tady čtyři. Když se podíváme do toho, kam to vede, tak vlastně jsou tam. Jeden jde jakože plusák, tady myslím na to, na relátko toho, na tady to zelený relátko. Další, ten modrej, ten jde tam na čidlo zpátečky. A tady tenhle myslím, jo, tyhle dva jsou čidlo zpátečky podle těch barviček. Když se podíváme, jo, ano, takže čidlo zpátečky zde,
Vidíte, že to je čidlo zpátečky, jo, jsou to konkrétně tyhle dva drátky. A tenhle, co to je za drátek, hoši? No to je vlastně celkem jedno, podstatné je, že teda tohle je zpátečka, to nemusíme řešit, a tohle je nějaký důležitý drát, který musí být zapojený. Pokud teda bych dával do tohle auta, což je teda před facelift a má teda kulatou zástrčku, pokud bych tam dával motor M54, což je motor, co se dával vlastně jenom do faceliftů, jo, takže když dáváte faceliftový motor do před faceliftové kastle, tak vám to nebude sedět a musíte si to tady předělat, tenhle drátek. To znamená, že já jsem teďka začal shánět kabeláž M52 do E46, jo, tady tu kabeláž těch Lambda Sond a problém, jo, prostě nikde nemůžu sehnat, jo, takže tady ty dva drátky, jo, prostě nějak tam dám na čokoládu nebo něco. Dále teda, když dáváte šestiválcový motor do čtyřválcové kastle, tak musíte vyměnit stabilizátor. Ten stabilizátor vlastně, když se podíváte, já jsem tam ten motor jen tak prostě šlahnul, jsem tam tak položil a vidíte, že to tady drží na tom stabilizátoru a to mám ten stabilizátor povolený, jo, ale já bych potřeboval ještě jakoby ten zadek zvednout tak a už nemůžu, protože mi to tady na tom stabilizátoru háčí. No, takže potřebujete stabilizátor a další věc je, že jo, šestiválcový stabilizátor. A další věc je, že tady tahle věc vlastně na šestiválcu vůbec není. No, tady to. Takže to ještě nevím, jak budu řešit. Každopádně nějak by to vyřešit chtělo. A to by snad asi mohlo být všechno. Takže vlastně víceméně vy, když dáváte šestiválcový motor do čtyřválcové kastle, tak jenom si pohlídejte, ať máte tam tu kabeláž. A to je všechno, přátelé. Prostě převodovka sedí na ten šestiválec, spojka sedí na ten šestiválec, i když bude teda menší, než má na šestiválce být. Takže jediné, co vy potřebujete, samozřejmě kabeláž, řídící jednotka, kabeláž těch Lambda Sond a stabilizátor. Jo? Jako to je úžasné, že to je takhle plug and play všecko. Dokonce třeba, nevím, někdo bere jako hodnotný tady ty servopumpy šestiválcový, ale to sedí z toho čtyřválce. Jo, prostě má si to rozdělat, odděláte z těch držáků a to je stejný na tom čtyřválci. No, takže můžu se pomalu dostat k tomu, proč ten motor nestartoval. Takže, hodil jsem to tam, nestartoval to, říkám, ty jo, tak možná to bude tady tou kabeláží, jo, tak jsem tady prostě ty drátky natáhl, aby to tam, já jsem neviděl by to, čo to je, tak jsem to tam prostě natáhl, ty drátky, ať to tam je. Potom teda to nepomohlo, tak jsem zkoušel proklemovat tam ty dráty, toto na tom EVSku, pak jsem zkoušel prostě všechno možný, věcičky, pak jsem zjistil, že nemám přikostřený motor vůbec, tak je jasný, že ten starter nebude vůbec fungovat, takže jsem to přikostřil a zase jsem všechny tyhle problémky musel řešit znovu, jo. Já právě tím, že to byl ten automatový motor, tak jsem jako koukal na videa od VR Car Fans, jak to předělávali na manuál. A oni, že tam musí na to EVSko na pin číslo 8 přivést plus a tak, jakoby. A to jsem se taky všechno tady tohle pokoušel, přivádět to plus a tak, ale to bylo už jako spíš jenom tak z nouze. Protože ona vlastně ve výsledku v mém případě je to blbost, protože já jsem nepředělával automat na manuál. Já jsem dal do manuální kastle prakticky manuální motor, protože jediný rozdíl v té kabeláži, co se týče automat versus manuál, tak je právě tady v téhle části té kabeláže, v tamté části té kabeláže, která vede vlastně jenom do té převodovky a na ty lambda sondy. Takže vy, když koupíte motor z automatu, tak až po sem je to komplet manuál. Ten motor vůbec neví, že je automatový. Jediný, co vy uděláte, tak vlastně tady do klikovky naboucháte to ložisko. Co tady teď není? To ložisko tam není? No vidíte, to bych tam měl dát. Takže to je taky motor z automatu. Ne, to je nesmysl. To je nesmysl. Protože k tomu byla ta manuální kabeláž. Nevím, no to je jedno. Zkrátka, to ložisko, možná u M54 ho už nemá to ložisko, jo. To je vlastně jenom vodící ložisko na tu převodovku, není to tam potřeba, takže možná to tam ani jakoby není, ale já jsem si tam to ložisko dal. Automat to ložisko tam totiž nemá, ale jako víceméně ono tam asi potřeba není, takže možná už ho tam nedávají. A tím chci říct, že vlastně vezmete ten automatový motor, dáte si tam ložisko, vyměníte
tady tu část kabeláže a máte komplet manuální motor. Jo, vůbec tam není jako žádný rozdíl. No, takže myslím, že to bylo asi takhle všechno. Já tady trošku udělám cable management. Zapojím tady vodu, protože tohle bude samozřejmě jezdit na plyn. A pak můžu pomalu už vymýšlet, jak tady přijdou ty turba. No, jak si tady vlezou, ono tady právě není moc místa. Tohle budu muset pryč, jedno turbo třeba tak, druhý nějak tak. No, budem vidět. Mimochodem jenom takovej dovětek, jo. Takhle to vypadá, když vytahujete motor z bavoráku. Pokaždé, jo, prostě urvaný si lemboky. Já nevím, jaký idiot to prostě tam vymýšlel. Oni prostě tam zkoušou jakoby nějaký vychytávky, jakože olejový silenbloky. Ten silenblok je napuštěný olejem uvnitř, ale kdyby radši udělali prostě konstrukčně něco rozumnějšího, než je tohle. Jo, jako to je přece úplně jasný, když ten silenblok je tam takhle, to tam úplně nepatří, ale jakoby takhle nějak to asi je. Když ten silenblok tam je takhle vepředu, druhý tady, brutální páka na to, a teď ten motor dělá tím, že vlastně přidáte plyn, tak on se takhle točí, tak takhle cuká, až se to prostě vyrve. No, prostě tam nedali něco, jako je třeba silen blok na oktávce. Ale nechci zase vypadat, že vyzvuju oktávku, ale jako je to tak, přátelé, teď tohle bylo dobrý možná před 50 rokama na nějakou Škodovku MBčko. Přátelé, je mi to líto, že to musím říct, ale tady tahle věcička, jo? Tak, na 36, tady je takhle několik dírek, abyste si to mohli posouvat a mohli byste to použít na čtyřválec i na šestiválec, ale na 46 to, přátelé, neposunete. Já bych to potřeboval posunout ještě víc a nejde to. To znamená jediné, to znamená, že tahle věc na šestiválec prostě nesedí. To, co já teď můžu udělat, je, že převrtám tady ty díry, třeba tady, abych ty silen bloky posunul trošku víc jako dozadu a asi to tak udělám, no, protože tady to už jako neudělám víc, neposunu v těchto hejblátkách a tady by to šlo. Mně tam chybí fakt asi 2 cm, takže to půjde. Což je mimochodem zajímavý, že normálně u 6 válců ta převodovka je usazená víc vzadu než u 4 válce. Není to zvláštní? Jakoby víceméně proč u toho 4 válce tu převodovku posouvali dopředu? Proč ho nenechali stejně tak vzadu? Za prvé je to spoustu problémů, spoustu jiných dílů, jo, táhla převodovky, toto a tak. A za druhé přece vy chcete mít tu hmotnost co nejvíc jako uprostřed, ne? A ne vepředu. Nevím, já asi půjdu dělat někam do vývoje, ty vole, nebo nevím. Takže tady jsem to krásně převrtal na kraj. A tady jsem to ještě trošku projel směrem důle. Tak by to si myslím mohlo být dobrý. Tak přátelé, ještě jedna mystifikace. Ou, teď mi tady teče olej. Servopumpa nejde přemontovat, pokud máte 4-6, 4-válec. Musíte použít 36-kovou pumpu ze 4-válce a ta už přemontovat jde na 6-válec. Tady to je jakási jiná, nevím vůbec, co to je za pumpu. Vůbec, co to je za firmu, co to vyrábí. Tak abych byl úplně přesnej, tak potřebujete 6-válcový držák té převodovky, nebo si ho provrtáte, jako jsem to udělal já. Potřebujete 6-válcový hadice na servo, nebo si je pozvohejbáte, tak jak jsem to udělal já. Tady tahle trošku tady vlastně háčila, ona šla směrem nahoru, což by tady prostě zavazilo, takže jsem trošku povohejbal. A dále budete potřebovat 6-válcový tady tyhle hadice do chladiče. A nebo to předěláte na chladič z Volkswagenu, tak jako to částečně budu dělat já. Já tady budu dávat teda jenom expanzní nádobku. Klasicky, jak to dělám, prostě udělám to líp, než to mají oni v originále. Tohle mi půjde do originálního chladiče, ale místo té expanzní nádobky, která je přidána tady, tak si zde dám totok, kdy vlastně v nejvyšším bodě se to bude takhle vracet do vrchu do nádobky, aby se to samo odvzdušňovalo a nemuseli jste to odvzdušňovat vy. Prostě genialita. Doufám, že tohle už je teda poslední úpravička, ale aby mi sedělo 4-válcový lanko,
Tak tady to musím trošku poupravit takhle vrtačkou, protože tam má být vlastně kulička a tady je takový váleček. Takže tady tak vrtačkou tady z toho udělám váleček takhle krásně. Přiznám se, že řeším ještě jedno dilema, doufám, že už poslední, a to je příliš dlouhý kardan. Potřeboval bych ho kratší, protože ten motor je víc vzadu. A potřeboval bych ho zkrátit tak o tolik, což by teoreticky šlo zasunout tady v tomto. Že byste zasunul a nevím, jestli to bude stačit. Tady získám podle mě tak centimetr, já bych potřeboval tak 2 cm. Takže možná použiju kardan z 36, který vlastně v tomhle místě uchycení tady toho ložiska, tak to je přesně to, co potřebuju, tady ten kousíček, ale tady je to zase až moc krátký, což by vůbec nevadilo, protože tady to zase můžu prodloužit, tady v tom tisíci hranu. Jo, myslím, že to bude geniální. Takže bych vám tady ještě přece jen ukázal třeba jak přizpůsobit zámky na kterýmkoliv autě, nejenom na Bavoráku. Tady máme klasický zámek, teď nevím teda jak se mu říká, ale klasický zámek, jak je vždycky všude, když to rozeberete prostě brutálně, tak takhle to je. Teď do té vložky strčíte klíč a ten klíč má všechno srovnat do latě. A teď s tím půjde pootočit, jo, já už jsem to tady teda trošku upravoval, aby to šlo, ale vidíte, že tenhle jeden zoubek tam nevychází, jo, ten není zastrčený. Takže jednoduchá rada, strčíte klíč do té vložky a teďka všechno zabrousíte flexou, aby to prostě bylo v úrovni tady toho válečku. Funguje to na všechny auta, na všechny zámky, prostě klasika. Milí přátelé i nepřátelé, tohle je asi teda poslední záběr, doufám, předpokládám. Zmíním tady ještě pár věcí, takže začnu řadičkou. Tím, že máte převodovku víc vzadu, tak máte vzadu víc i tady to uchycení té řadičky a tím pádem řadička je víc vepředu. Jenže ta řadička má takový vykřivení, jo? Ona je tak a tak. To znamená, že vy když ji dole odpojíte, tu řadičku v tom čepíku, otočíte ji, tak najednou bude rovně, jo, sice bude to uchycení tady víc vzadu v té kastli, ale řadička bude rovně, takže to je jedna věc. Další věc je ohledně servořízení, já jsem říkal, že šestiválec má jiný servo než čtyřválec nebo něco takového, dělali se tam dva druhy serva, buď s přípojkou takhle na 17 klíč, anebo klasický očko. A to s tím klasickým očkem není úplně klasický, to bývá méně často, řekl bych. Vypadá to jak servo z M50, mám pocit. Ale prostě, pokud máte klasický čtyřválcový servo s tímhle připojením, tak to normálně jde použít na ten šestiválec. Ono víceméně by vlastně by šlo i to M50-kový servo použít na šestiválec. Ale... No... Ale museli byste mít ty hadice, že? S těma očkama. Dále teda ještě klimatizace. Ta klimatizace mi přijde, že nesedí. Ani to jakoby asi zkoušet nebudu. Podstatný pro mě je, že když se vyndával motor, tak se to udělalo tak, aby se nemusela vypouštět klima. Takže se tady tak dal chladič s klima kompresorem bokem a teď jsem to tam tak dal zpátky. A nesedí to zřejmě. A proto já si normálně prostě zajedu tu klimu vypustit. Vyměním si tam klima kompresor, co tam patří, a napustit zpátky. Abych vyměnil ten klima kompresor, tak musím vyměnit i tuto hadicu. No a když vyměním tuto hadicu, tak nebudu mít nápušťací ventil, takže musím vyměnit i tuto hadicu, protože šestiválec to má na téhle hadici. Takže toto si přehodím, ale to je spíš jen taková věc jako navíc, protože nevím, jestli každý bude řešit klímu. To já jsem jenom takový poctivý. Stejně ta klima bude muset uhnout, až tam budou turba, protože nevím, jestli je nadpu tady dolů, nebo nahoru. Budem vidět. Každopádně
úplně poslední věc, tak je, tady vidíte to uchycení toho kardanu, jak mám vyřešeno. Tady vlastně by stačilo přivařit podložku a bodnout to tady k tomu, ať to je jako na pěkno. Ale jinak jako, jak jsem mluvil o tom, že tady v tom místě to jenom prostě zatlačím víc tam, tak jsem to přesně tak udělal, jo, prostě tady v tomto se to zasunulo víc do sebe, to znamená, že tady jsem do toho párkrát namlátil palicou, ono si to tady asi o centimetr možná si to tady sedlo dál a díky tomu to už jako vychází krásně. Když se podíváme na tu hardy spojku, tak mi ani nepřijde, že by to bylo nějak přešponovaný směrem dopředu, možná decentně, ale vychází to zkrátka, jo, takže čtyřválcový kardán, tady vidíte čtyřválcový uchycení převodovky převrtaný a čtyřválcový kardán, to už jsem vlastně říkal, a tady se můžeme podívat na tu čtyřválcovou hradičku, jo, ona vlastně je tak a vykřivená a já když to otočím, tak bude tak a tak, ideálka. Hoši, já jsem tak šikovnej, že umím svařovat hliník se železem. Jsem teď tady zjistil, asi pravděpodobně. A já, že proč to nedrží? No, ale tady to docela drží, hoši. Takže by to nebyl, že by to nebylo hliníkový. No to je jedno, dáme to takhle prostě, to musí stačit, to je bohatě. Tady to nemusí držet na druhé straně. Tady se vám ještě musím pochlubit. Krásně, jak jsem tady vyvařil díru. Nádhera. A tady teďka trošku rovnáme kastly, aby se nám tam vešlo světlo. No. Ještě milimetřík. Ale to už tam možná půjde. No, říkám, že tam půjde. Úplnej Artur Tusik.